Takže máme tu den velkého cvaku. Tady napájení provizorně připojeno. Plotter cvičně sestaven. Tady zdroj zdrojuje. Žere to momentálně nějaký minimální standby proud, což vypadá nadějně. A den velkého cvaku nastává právě teď. Výborně. To vypadá nadějně. Bootuje půl hodiny, ale doufám, že to najede. Jak to vypadá s odběrem tady? Jo, něco to dělá. Stále výborně, už máme tady maják, to vypadá, že to pojede. No videa, a jsme doma. Mapa. A co pak je tam za poslední polohu? No, těžko říct. To je moje terasa na průjezd dánském vnitřkem. No tak jo, malej funguje.